udělám si vodičku a půjdeme na to, jo, na chvilku. Tak, hned jsem tady, přátelé. Hudba by asi neměla jít moc slyšet, když je tady celkem nahlas, ale všechny repráky jsou jak kdyby, že jo, namířený na fitko, ne tady na bar. A dneska je to po hodně dlouhé době, co streamuju. Jakože co streamuju z fitka. Až se někdo přijde, tak já potřebuji pak odezvu, jestli mě dobře slyšíte a tak dál. A navíc jsem si uvědomil jednu věc, a to až pozdě, ale jako to není problém. Ale jako na poslední chvíli jsem si uvědomil. Alkane, zdravím tě, hele, dej mi prosím tě zpětnou vazbu. Slyšíš mě dobře? Je to v pohodě? Adame, tebe taky zdravím. Víte, jsem si uvědomil, že vlastně když chci streamovat tady z fitka, což dřív jsem dělával, tak vlastně nemůžu jet přes Wi-Fi, nebo jako můžu, ale tady je Wi-Fi strašně slabá, když mám puštěnou ještě hudbu, tak prostě by se to sekalo nebo takhle. Seymonre, zdravím tě. Takže slyšíte mě dobře, není tady jako přímo nějaký rachot nebo něco, je to všechno v pohodě, jsme v cajku, jestli jo, tak super. No a já zase tady mám krabičku se suplementama a už tam mám jenom posledních pár tabletek. A pak si nepřipadej, slyšíme dobře, jo, hele, tak v pohodě, tak pak v cajku. Tak jo, hele, streamuju tady z fitka po fakt hodně dlouhé době. A jak říkám, na poslední chvíli říkám, ty vole, musím jít přes data. Naštěstí já mám od Outučka vlastně ten paušál, nebo jak se tomu říká, a mám 10 a 10 giga, jo, čili 20 giga a průměrně jako spotřebuju, nebo já nevím, jak to jinak říct, kolem 10 giga, občas 12, občas 8, někdy 15, 16, jo, čili tady ten stream si vezme, já nevím kolik, 300, 200, 300 mega, když pojedeme tady 40 minut, do té půl osmé plus minus, tak si myslím, že je to v pohodě. No a nebudu zdržovat, ale půjdeme na to, jo, jinak vy co koukáte naživo, pište cokoliv, můžeme pokecat zase klasika o cokoliv, tak jako každou neděli večer, ale to zpestření, že nestreamuju z domu, ale odsaď, já aspoň jak přijdu domů, tak můžu makat, věnovat se psu, mám zase hodně práce. No, takže tak, hraješ hry, kámo? Jak mám teďka přes dietu problémy se spaním, tak hraju hodně teďka, ale víc jako na mobilu, protože třeba jako ležím, odpočívám, tak mám mobil v ruce, ale i na PlayStationu, od té doby, co jsem sám, tak jako ten průměr se zvedl třeba z hodiny, občas z dvou hodin denně, nebo pětkrát týdně, se to zvedlo tak na ty dvě až tři hodinky, jako o hodinku víc, ne moc, ale on to udělá, jo, jako za ten týden to udělá dalších 5-6 hodin hrání, takže jako i to se počítá, jako jo, z toho mám radost. Lubo, ještě jednou tě zdravím. A jaké? Hele, přidej si mě na Discordu a tam všechno zjistíš, jaký hry hraju, můžeš se ke mně přidat do cechu. Na mobilu je to Clash Royale, teďka nejvíc hraju Strike Force. Mám tam spoustu her, teďka něco o toho Magicu, The Gathering tam něco hraju nějaký. Mám tam toho fakt hodně a na PlayStationu teďka hraju Divisiona, The Elder Scrolls Online, Warhammera. Prostě sleduj mě na sociálních sítích a rozvíš se všechno. Koupelno, čau Carlos, hele, proč je v každém videu to nemám babu, už je to celkem provar, ne? Ne, ale protože já z začátku, když jsem se rozešel s Peťou, tak říkali, dej to do videa, ne? Nemám babu, a já nic tam bylo neříkám, nemám babu, mám psi, nemám babu, mám jídlo, nemám babu, mám fitness, ne? Tak takhle prostě jedeme. A prostě už takhle jedeme, buchví jak dlouho. Runer, ještě jednou čau, hele, díky moc za předplatný. Jinak. Jak jistě víš, máš to dole v popisku, tak když máš předplatný, tak máš možnost se přidat do Valhaly. Když nevíš, se to Valhala, tak si to přečtí tady dole. A jestli chceš, můžeš se přidat. Tak já sezovu poslední tabletu. A jinak koupeno, nebo já ti babi nebudu přebírat, jo? Takže buď v klidu. Já jsem sám a asi budu sám a tak. Takže jako úplně v pohodě. Naopak, kámo, já ti můžu dohazovat, jestli chceš, můj milý koupelňáku. Jak dneska těžký trénink, jsem měl nohy
A já jsem měl včera mrtvoli, dneska nohy. Mě bolí u záda, zase musím být opatrný, jak se něco nestane. A to jako já jsem opatrný. Já už cítím, že mám ty záda přetáhnutý. Tak říkám, půjdu na stroj, na squat machine. Squat machine. Ne na hákene. Říkám, dám čelní, budu si ty spotky hlídat, nějak rozumně víc opakování. Skončil jsem na 210 u čelního dřepu. Ale jako dvě série po třech nebo čtyřech opáčkách, dobrý, ale záda mě bolí ještě víc. Ale rozdrtil jsem ty nohy úplně na kašu. Fortnite nehraju, příteli. Jo, ale mám z toho, myslím, dva nebo tři streamy na YouTubeku a dokonce jsem jednou i vyhrál. Jsem to hrál prostě jen párkrát a zapl jsem stream, hrál jsem a vyhrál jsem to. Ne? To je na haluzově, ale vyhrál. Charlie CZ, zdravím tě. Jak je? Hele, jako hrozně unaveně, ale krom toho super. Super. Jako v pohodě. Nemůžu si prakticky na nic stěžovat. Jako mohl bych, jo, ale nechci. Takže tak. Ne díky, ale je to od tebe hezké. V pohodě, hele, od toho jsme kámoši. A jako pozor, nějakou občas napíšou i pěkný babi, ne jako, že mi psali jen šeredy nebo tak. To fakt, kdybych chtěl, tak je můžu odkázat na jednoho kaňoura z Děčína, jo. To je v pohodě. Jako. Ale jako já se teď musím věnovat tomuto, rozumíš? Jo, takže, počkej, to nešlo moc vidět, jo. Takže jako tak, jo. Tím neříkám, ale že se něčemu bráním zas. Jo, to zase byste mě nepochopili špatně, ale... Nejhorší je, že já ani jako nějak, já jsem už teďka takový mrtvej, že je to, ale hele, mám tady v názvu jedu biznis, pořešíme pár věcí, kamarádi. Vojtáno, zdravím tě, jak vypadá vylepšení fitka, kdy bude hotovo? Hele, spousta věcí je tady od toho února, co tady je, novej spolumajitel, tak spousta se toho změnilo. A teďka čekáme na Octagon, který snad přijde někdy ke konci příštího měsíce, takže pak tady budou zase velký změny, víš co. Tak a biznis vám za chvilku řeknu. Jaká je dle tebe nejnávykovější hra, co jsi kdy hrál a nechci si říct Final Fantasy 7? Kámo, Diablo. Diablo 3. Já jsem hrál asi 350 hodin, než jsem dohrál na platinu, úplně na sračku. Jsem dohrál za všechny postavy, úplně komplet, i hardcore mod za všechny postavy, takže Diablo, hlubo, jo. Ale jako správně se tam podotknu, nechci slyšet Final Fantasy 7, jako jde vidět, že mě znáš, kámo. Luko, zdravím tě, dnes jsem tam šel a taky jsem tam došel. Ježiš, o čem teďka mluvíš? A jinak, Luke, zdravím tě. Tak, já se omlouvám, Luke, já, jak už jsem o něčem mluvil před minutou, tak já už zase nevím, co to bylo myšleno, sorry, kámo. Plně chápu, no tak pokud nebudou z druhého konce republiky a budou k světu, tak teda jo. Hele, jako mě píše pár holčin z Prahy, nebo ne, mě píše, to zní blbě, jako i. Píšu si s pár holkama z Prahy a některý jsou kočky, jako ty vole. Některý chcou jí přijet a já idiot furt, buď nemám čas nebo něco. A to zní blbě, to jsem řekl v množným čísle, jo, jako, takže tak to zase není. Ale zase jako je tam i nějaká, která jako, to bych si nechal pro sebe. Adolf Trump. Jsem takovej zvadlej. Ne. Tak by se to možná dalo pochopit, ale ne, tam jde fakt jako o tu únavu nebo takhle, jo. Ale jako samozřejmě jak jsem sám, tak občas jsou večery, kdy jako musím zapnout. Luke, čau, dobrý večírek, kurva. Ale jako jsou občas večery, kdy jako rozumíte, musím zapnout to prezers, co, jo, ale je to asi moc osobní, ale mě to boost, ale jako teďka je to tak dvakrát týdně, ty vole, a jako akorát, no. Jo, akorát. Tiberius, čau. Snad ten stream neuvidějí, no to by bylo blbý, ale jako říkám, to jako není o tom jakože množným, jo, navíc já fakt jako přímo nic nedomlouvám nebo takhle, ale s nějakýma, jak kdyby pěknýma holkama si píšu a některý jako fakt jsou pěkný, ale jako tím to jako hasne, jo, že jako nějak, že něco domlouvám z toho, něco s tamtou, to rozhodně ne, jo. Já jsem ti napsal na Instagramu a ty jsi mi neodpověděl, je to možný, na Instagramu mi píše strašně moc lidí, kámo, já tam mám přes 20 000 lidí a jsou fakt třeba chvíle, kdy mi napíše, já jdu cvičit, jo, cvičím třeba 2 hodiny a já za ty 2 hodiny se pak podívám na Instagram a já tam mám třeba 5, 7, 10 zpráv a někdy to fakt jako nestíhám, pak mě ještě přijdou klienti, takže se omlouvám, kámo, jo. Na Discord, jo, zkus mi napsat třeba znova, nebo tak, fakt promiň, nedělám to schválně. Venco, zdravím tě. Názor na stroj biceps na skotově lavici, nebo jak se tomu říká, hele, mám ho tady a jako jo, není to jako základní cvik na bicák, ale jezdit ho, proč ne? Mě zase neukazuje, kolik je tady lidí, já tady mám napsaný 0 diváků, no, a i když to neřešme. Hele,
Pár věcí, když už to mám v názvu toho videa, ten business, je to vůbec napsaný správně, ale asi jo, že počeštěný to je určitě jako business takhle. Ono se to píše buzines taky, že a něco s buznama nebo tak, ale budeme, budeme čeští, češtináři a čeští ze vším všudy, takže prostě jdu business. 18 lidí, to je dobrý, 19, oh, výtečně, to už je úplně výborný. Hele, kamarádi, jednoduchá věc s tím businessem, já jsem to teďka hodil na Discord i na Insta Stories a podobně. Napadla mě jedna věc tady s YouTubekem, ozvali se mi zatím asi dva lidi, z toho jeden už začal i něco dělat a tvořit, takže já vám to řeknu tady teďka, naživo. Lukáš, tak jsem viděl Dulítla a není to špatná pohádka, Sonic taky v pohodě, Jim Carrey je tam suprovej. Hele, Dulítla jsem ještě neviděl, každopádně Robert Downey jako, mám rád jeho filmy, a nejenom jako ty Marvelovky, že jo. Ale ten film byl prej hrozný pruser a je jako poměrně hodně blbě hodnocený, ale mně se třeba podle ukázek fakt jako líbil, jo. Bude to asi jednoduchý takový jako víc pro ty děti a jako musíš vypnout, ale proč ne? U Sonika, přesně jak říkáš Luke, tam je jako nejvíc chválený Jim Carrey, že jako tam jede prej úplný bomby, takže na toho se taky těším, no. Ale teďka já ty kina si do soutěže nenavštívím, protože já jsem úplně v prdeli, jo, jako. Já bych tam usnul, což jako já nemůžu spát, ale když už něco mám dělat, tak pak usínám, ty vole. Což je v prdeli. Přátelé, vraťme se ale k tomu biznisu. Hele, jednoduchá věc, já jsem si řekl, jak trošku zvýšit kvalitu aspoň některých videí u mě na YouTube a udělám to jednoduchým možným způsobem. A to tak, že využiju některé z vás, kdo by chtěl, teďka teda poslouchejte, tvůrci, jo. Můžete prakticky vzít jakýkoliv moje video, jakýkoliv, a nějak ho upravit, udělat z toho sestřih, udělat z toho best of, udělat z toho fakt jak kdyby cokoliv. A pak to video jakkoliv teda upravíte, uděláte ideálně i náhledovku, můžete vymyslet název, můžete to pak kdekoliv sdílet. A prostě jednoduše, pokud tohle video bude vydělat, ono každý video nějak vydělává, jo, ale u mě průměrně jako video vydělá fakt jako pár kaček, jako, jakože fakt pár korun. Jakože, jako, jakože pár korun, jako jednotky korun, jo. Ale jako za doby třeba, kdy jsem se ty vole handrkoval se Pstruhem a podobně, nebo s Pejrem, a to jako prosím vás je 3 roky nebo víc let zpátky, tak jako jsem měl třeba video, co mi vydělalo 5 kilo, jo. No třeba průměrně tady ty videa třeba 300, jo. Protože to dělám tak, že když kdokoliv, kdo udělá nějaký video, nějak ho upraví, udělá svou sestřih, best of, nebo prostě cokoliv, jako jo, fakt volná ruka, tak se s tím člověkem domluvím, někde třeba na Discordu nebo dáme WhatsApp, a každý měsíc mu budu dávat polovinu z toho videa, jo. To vždycky ofotím každý měsíc a prostě když to video vydělá 20 korun, tak mu 10 korun pošlu, jo. Když takhle třeba někdo bude dělat třeba jedno video týdně, tím pádem 4 videa za měsíc a každý to video by vydělalo 100, no tak to je dohromady 400, tak bych mu poslal 200 korun, jo. Kdyby vymyslel úplně nějakou mrdu, něco, co by vidělo 10 000 lidí, vidělo by to prostě tady 2 litry, no tak mu pošlu litr, jo. To samozřejmě ofotím, to než já bych si to ofotím, všechno jako je to legit a tohle. A normálně bych to tomu člověku poslal, jo? Čili kdo má zájem o něco takového, tak toho pojďte využít, jo? Protože kdyby se fakt někomu něco zadařilo, vymyslel dobrý video, dobrý název videa, někde to nazdílel a stalo by se to aspoň nějak rozumně virální, tak ty vole, jo? A jde o to, že ono moc nepoznáte z těch videí podle shlédnutí, kolik to jako vydělá korun, jo? Ale protože tam třeba záleží, musí mít to video přes 10 minut, abyste tam mohli dělat reklamy, jinak je to fakt jakože úplně pár kaček. Ale když třeba má video třeba 20 minut a lidi na to koukají úplně celý, tak za těch 20 minut tam těm lidem naskočí třeba 3, 5 nebo já nevím kolik reklam a každá ta reklama se počítá, čili jeden člověk, když skoukne celý to video, tak to je pak, jak rozumíš, tak tam není jenom jedna reklama třeba na začátku a třeba 5 reklam a to se samozřejmě sčítá, jo. Ale jako pro představu já fakt přesně nevím, ale třeba 1000 shlédnutí u videa může být třeba, já nevím, jako jo, jestli třeba, nevím, 40 až 80 korun, já fakt nevím, možná asi víc, to asi víc, já fakt nevím, já totiž na to takhle nekoukám, nesleduju, ale ty statistiky jsou podrobný, úplně jako, čili tady byl nějaký frér, našel se nějaký talent a takhle třeba dělal, jako mě je to jedno kolik videí, jo, já vydám, prostě jo, ale třeba jedno video týdně nebo třeba 2 videa týdně a každý to video mělo třeba 5000 shlédnutí, tak jako věřím, že za ten měsíc by si takhle ten člověk mohl přivydělat třeba, nevím, 2-3 tisíce prostě o cokoliv, kdyby, ale jak říkám, kdyby to video jako letělo, jo. Takže to k tomu biznisu, kdyby měl kdokoliv teda zájem o tohle, stačí mi napsat kdekoliv, na Discord, na Instagram, na Messenger, na WhatsApp, kdekoliv a můžeme to probrat, říct si co a jak.
Jediná ta podmínka jako je, což vůbec neřeším, jako jo, že by to bylo půl na půl prostě. Jo, takže tak. Kdy budeš streamovat na YouTube? Na YouTubeku nebudu streamovat, mě se tam ty videa ztrácely. A já jsem tam měl nějaký videa se štěňatama a prostě mě se ty videa ztratily, mě to pak mrzelo, že jsem tam měl prostě mimino, myslím Bobika, jo, a to video pak prostě zmizlo, mě to nasralo, protože to jsou třeba videa, na který se rád podívám i zpětně, jo, se štěňatkama, tak. Tak já se s tebou začnu handrkovat a prachy pojedeme 50-50. Koupelnou, kdyby to bylo tak jednoduchý, kámo, kdyby to, kámo, bylo tak jednoduchý, tak není problém, no. Koruna ke koruně a je z tebe boháč. Vše chce čas, Venco, tak jako víš co, o to nejde, jo, zase jako pro mě tohle jako YouTube a tak není ani jako nějaký vedlejší příjem, ani nějaký minimální příjem, já z toho prakticky jako teďka nemám nic, jo. Když se občas zadařilo nějaký jako video, tak nějaký video mi vydělalo pár stovek, jo, a ano, za dob Struha a Bejra prostě mi to vydělalo pár tisíc, jo, ale jako víš co, já mám klienty, já mě přijdou dva klienti a mám pohodu, jo, fitko, rozumíš mi, čili takhle. Halíře dělají talíře a bylo od jak živa. Luke, to souhlasím, každopádně víš co, ty seš kundá, vole, ty si vsadíš a vyhraješ 10 litrů za litr, ne, nebo něco. Ale jako kámo, přeju ti to, protože fakt jsem si myslel, nebo jsem si říkal, ty vole, ty nám ukazuješ jenom prostě to, co ti vyjde, ale jako na tohle máš fakt talent, kámo, a to se musí nechat, Luke, že ty vole, já se na to vždycky dívám a říkám si, kurva, proč já jsem vlastně přestal sázet? Podívám se tady na tebe, kdo neví, tak Lukáš je, on sází, jako ne v typ sportu ve Fortuně nebo někde, to je jedno kde, ale jako mu furt všechno vychází, on má snad z deseti typů 8 správně, ty vole, a teďka prostě jen tak vsadil si za litr, vyhrál 10 litrů, jen tak nám to poslal, že jak kdybych vyhrál 10, tím pádem jako 9 tisíc čistý zisk, bože, já bych skákal metr vysoko, vole. Teďka chci Samsung Ultra, vole, no tak ty vole, 10 tisíc v kapse, no tak hned bych věděl, že se můžu koupit, teďka furt na něho asi ty prachy nenašetřím, ne, musím ty prachy dát taky někde jinde, a, jo, ale rozumíte, no, takže tak. Máš TikTok? Hele, nemám, ani pořádně nevím, co to je, já vím, že je to populární, ale jako, jak jsem viděl, že je to mainstream pro malé děti a tohle, takže nic pro mě. Stanu se Strubejrem, ty vole, no to by z toho vzniklo, to by z toho vznikla entita. Ale jako to jsem dál příklad, neřešme tady a nebavme se vůbec o Struhovi ani o Bejrovi. A jedeme ještě dál, jo. Ještě jednu věc, pokud jde o biznis. Ale to samozřejmě pak budu propagovat hodně na Facebooku, na Instagramu a kdekoliv. Ale, pokud na to někdo teďka kouká, kdo je amatérský fotograf nebo jakýkoliv fotograf, tak hele, od dejme tomu, jak to vychází, od poloviny března, od 15. března, to je neděle, takže třeba od 16. března až do konce dubna se začnu fotit, jo, čili začnu fotit, nechat se fotit lidma tady ve fitku, ale i kdekoliv, a budu chtít nějaký poloprofesionální nebo profesionální fotky a pak samozřejmě to těm daným fotografům budu propagovat a určitě se můžeme domluvit na nějaké jakékoliv spolupráci, na sdílení a na takovým, čili kdo má zájem, nemusí to být jenom fotky jako z fitka, jak cvičí, můžou to být fakt jakékoliv, v úzovkách i artové fotky a tak dál, jenom samozřejmě ne erotické, ani lehce erotické, jo. Ani lehce erotické fotky nikdy nebudu fotit. Jako samozřejmě nějaký třeba, když to bude nějaký art nebo něco, jako kde bude nádech té erotiky, jo, ale nikde prostě, aby mi tam šel vidět štencel nebo jako silueta nebo takhle, to jako ne, jo, ale cokoliv, prostě příklad, půjčil bych si příklad, jo, prosím vás, půjčil bych si, nebo sehnali byste vy fotografové, nebo já bych třeba sehnal, domluvili bychom se, jak by to vypadalo to focení, a třeba někde venku sehnal bych, nebo ten fotograf, meč, štít, gladiátorskou helmu, tady tyhle blbosti prostě, jo, a tady takové věci, cokoliv takhle vymyslet, není vůbec problém, jo, fakt budu chtít teďka se nechat vyfotit aspoň od 3, od 5, já nevím, od 7, prostě nějak úplně čím víc, a zase taky si chci trošku vybrat, ale prostě od fotografů a pak samozřejmě se tím propagovat, jo. Je to z toho důvodu, že počítám, že od 15. března už budu mít úplně nejvíc luxusnější formu, prostě už budu úplně nejvíc vysekanej, žilnatej, sixpack jak kráva, tohle všechno, tak toho samozřejmě budu chtít využít, je to úplně normální, dělá to každej, takže to budu dělat i já, jo. Jak říkám, nebráním se prakticky vůbec jakýmkoliv fotkám, kromě porna a erotiky a tady tohodle, jo, čili fotky někde venku, fotky u aut, jo, nesmí to být úplně takový to trapný, jak se fotili v 70. letech kulturisti. A to bychom určitě něco vymysleli, jo. Takže druhá věc, pokud jde o biznis, tak tady tohle, jo.
V dnešní době zaujmout lidi je těžké, musí to dávat samozřejmě hlavu a patu, dělat pičoviny umí každý den. Co bohužel, čím víc děláš pičoviny, nebo se štrapne, nebo cokoliv, tím víc to lidi sledujou. Dneska, když točíš videa, které mají nějakou jako hodnotu, třeba jako aby někoho něco naučilo nebo tak, to zajímá fakt malou skupinu lidí a tak dál. Ale jak říkám, tohle musí řešit člověk, který z toho potřebuje nebo chce mít prachy. Kde bydlíš? Mohelnice, Morava. Gian Gajmasko, zdravím tě. A Lukáš, náš typař. Já vždycky kouknu, podívám se zpětně na 5 zápasů, jak hrají domácí doma a jak se daří hostům venku. Zranění a aktuální rozpoložení týmu, šup, krásný kurzy a vyjde to. Jako, já ti to řeknu takhle, Luke, ty to píšeš, fitko mám v Mohelnici, Luke, ty to píšeš jako takhle, že to vypadá strašně jednoduše a že je to jako, že to zvládne každý trouba, ale to je přesně ono, že právě, že ne, jo, jako, ti borci, co se tím doopravdy živijou, tím sázením a podobně, tak si dělají právě takové statistiky a tak dál. A hele, to je třeba pro mě věc, která je pro mě jako španělská vesnice, které já jako prostě takhle nějak nerozumím, tak jako nejsem debil, jasný, podívám se, posledních 5 domácích zápasů, 4 vyhrali, 1 remizovali, tak si řeknu, jo, tak snad neprohrajou teďka, jo, a záleží, jaký tým mají proti sobě, když to nebude tým, který je v polovině tabulky a má proti sobě tým, který je první. Jako takhle tomu, Luke, rozumím, no, ale i tak asi já osobně jsem na to asi neměl vlohy, nebo talent, nebo nevím co, ale já jsem sázel jednu dobu, já jsem totiž měsíc makal v typ sportu, přátelé, mimochodem. To asi někteří víte, někteří ne. Začínají se vidět kruhy pod očima, že je brutální. A prostě nevycházelo mi to, jo, já jsem vyhrál jako třeba z 10 typů 1 nebo 2, prostě já jsem byl úplně marnej, úplně, no. Ale bavilo mě to, jako bavilo mě to sázet, a hlavně pak tě baví, nebo já jsem to dělal proto, protože jsem se pak díval na ty zápasy. A byl tam ten adrenalin, jo, a tady tohle, to mě bavilo, prostě to bylo super. Ale neuměl jsem to, no. Sorbitol, zdravím tě, hele, díky moc za předplatný, díky moc, kámo, už 16 měsíců mě takhle podporuješ, vážím si toho. Hele, už jedeme nějakých 20 minut a ještě necelých 20 minut pojedem, takže v pohodě. Jsem viděl fotky, teďka zase v gymu seš pořád, tak tomu dáváš. Tak, koukni se na Instagram na profil Ondřej Losák, on byl dneska tady, Ondra, jsem se s ním bavil, dneska tady byl. Jsme se vlastně poprvé viděli naživo, je velký, ty vole. Což je prostě mazec, že mi vždycky na těch fotkách připadal takový jako prcek a to, ale on je snad vysoký jak já. Možná ještě aj, nebo já nevím, jestli je vyšší nebo vysoký jak já, i mohutný jako hromotlu. Dneska tady byl, no. Koupil nějak, ale vyhrál takové ty první vlaštovky, myslíš v tom typáču, kámo. Jako když vyhraješ z deseti tiketů 2, což v prdeli. Jako pokud ty zrovna 2 nejsou, že tam je milion, což u mě nebylo. Letím, možná se ještě vrátím. Luke, v pohodě, říkám, já už tady budu tak 20 minut, ale však když tak ve Valhalle, tam vždycky pokecáme nebo něco, kolikrát tam jedou zase bomby, teďka mě přijde poslední dobou. Koupelna, já jsem taky pořád v gymu, ale jen Sorbík to musí furt fotit, ale prd furt fotit prostě. A hlavně ty seš v gymu, to není to tvoje, kde nejvíc cvičíš, to není gym, to je nějaký sklep u Fritzla, vole, víš co, tam ty fotky zase nebudou tak vydařený. Ale jinak tady všetci tři jsme furt v gymu, jo. Jaký jsi měl pocity, když jsi na YouTube začínal, když jsi stál poprvé před kamerou nebo při prvním streamu? Hele, samozřejmě, Lubo, dobrá otázka, samozřejmě, že velice nervózní, jo, tady tohle. A měl jsem aj takový ty hloupý vidiny a vize a tady to blbosti. Ale jako začalo mě to bavit, jo, já rozumíš, tady tohle fakt dělám proto, protože jako vypnu a protože mě to baví a všechno tady tohle. A ty začátky, je to takový, jako asi na to i rád vzpomínám, kámo. Jo, když se teďka podívám ty první videa, tak je to vtipný, jako z mýho hlediska, jako jak já tam působím, jak idiot, i když já působím furt jak idiot. Zajímavý. Karlosi, jaký máš názor na práci v zahraničí? Hele, Vojtáno, já lidi naprosto chápu, co třeba odjedou na rok, na 2, na 5 let do zahraničí, pak se vrátí a jim vyděláno. A třeba bych to v životě neudělal, já bych nestratil ani rok života pro to, abych se měl pak nějak líp nebo něco. Protože mám svůj život asi rád na to, abych někde fakt rok prostě jenom žil ze dne na den a tohle, nevím, ale jako chápu to. A proč ne, jako koupelno bez fotky není trénink. Říká se to.
Ondřej Losák byl jednou u nás doma, fakt, jo, tak jako u mě byl ve fitku zas, fakt. Tak Carlos, já z začátku prohrával skoro furt a teď už jsem plusovej. Jasný koupel, no jasný, tak ale tak jako mě do toho nenalákáš, nebo jako to, ale... Mě už to nic neříká, a víš co, já radši ty koruny a kačky, jo, když bych sázel i drobný, tak to já radši koupím něco psům, nějaký pamelský nebo takhle, nebo prostě rozumíš, nějakou pičovinu. 2014 jsem začal, ty vole, to už je 5 let. Píčo, to letí, ty vole, 5 let. No, Carlos, považuješ se za youtubera? Ne, nepovažuju. A je vtipný, že jednu dobu, když nějak lidi potkávali, tak jako říkali, ty jsi ten youtuber, ale já nevím, jestli jsem vám to říkal, ale teďka, jak jsem měl prasečák, nebo teďka 1. února, jak jsem měl prasečák, tak jsem byl v Olomouci, v Šantovce, a potkal mě tam klučina, ne? A je, Carlos, tebe znám, ty jsi ten kulturista z Instagramu. Tak to mi udělalo radost, protože většinou předtím mi lidi říkali, že jsem youtuber. Jo, nebo něco takového, tak mi udělalo radost. Chtěl fotku nebo něco, kecali jsme pár minutek, jo, ale třeba to mi udělalo radost, jo, že... Ale jako mě to nevadí, když mi někdo řekne, že jsem youtuber, nebo taky šmaria, ne? Lepší furt, než když mi někdo řekne, že jsem čurák třeba, jo, nebo něco. Takže jako to je v cajku. 5 let sem, 5 let tam, tak ty vole, 5 let už je kus života, ty vole. Ono tě ta ztráta financí donutí o tom přemýšlet a pak fůl sám a prachy doma. Tak jako když ti to, hele, když ti to vyjde, jako víš co, když ti to vyjde, jo, mě to právě většinou nevycházelo, jo. A to jsem měl takový tý, že jo, akučka, pak kombiky, a pak jsem dělal kombiky tak, aby se mi aspoň vrátil ten vklad a stejně se mi nevrátil. A když už jsem vyhrál, tak jsem vsadil třeba 100 a vyhrál jsem 140, no, takže jako 40 korun jako plus, jo, na hovno. Ale neříkám, že to třeba zase někdy neskusím, třeba jednou za čas si vsadit nebo takhle, možná. Pamatuji si, jak jsi posiloval v té garáži nebo kde jsi. Adame, tak to já jsem začínal cvičit doma, pak chvilku v K2, fitko, než to tam jako zprasili s časama, že se jako otvíralo pozdě, zavíralo brzo. A jako další věci, jo, čili to bylo období. Pak jsem cvičil v újezdě v té garáži, kde to fitko bylo úplně ty vole luxusní. A... Jo, to jsou vzpomínky, do konce života na tohle budu strašně rád vzpomínat. A to je fakt etapa života, část života, něco, co jako mě osobně se líbí a ty vole. Sleduju tě na Instagramu i tady na YouTube, toho si vážím, tak ještě Facebook, Discord a bude to všechno. Kájo, pak napíšu s aktuálním stavem. Sorbitol, Manitol, kdykoliv, kámo. Kdykoliv na WhatsAppu, od toho tam jsme, jo. WhatsApp mám jako z 80% klientelu, z 90% spíš. Takže kdykoliv napíš, Sorbitol, Manitol. Carlos, třeba budeš mít štěstí na babu. Gian Guy Maskel, díky moc, ale hele, to vůbec teďka není moje priorita, jo, nebo něco. Tak jako, asi si myslím, že do konce života nezůstanu sám, možná teda, jestli neumřu teď někdy brzo, pak jo. Ale teďka to vůbec neřeším. Carlosi, jaký máš názor na Mike je pán, teď se jmenuje Arrogantní, byl bych moc rád za upřímnou odpověď, ale já jsem o něm kdysi dávno natočil, myslím, 2 videa. To, co točí teďka, já jsem ho naposled viděl asi ty 2 roky zpátky, nebo kdy to je, když skončil na YouTube, to, co je teďka, nemůžu absolutně soudit, ale ten člověk by byl jako hodně jako nepříjemný a tak dál, ale víš co, já lidi, co nemám rád, co se mi nelíbí, co mi jsou odporní, nepříjemní, já prostě nesleduju a tím to pro mě hasne. Já nepotřebuju jako víš, jako nikoho pomlouvat a říkat, a ty piču, z toho už jsem vyrostl, čili takhle. Koupelňák, je to jednoduché, dáš peníze Lukemu, ať ti vsadí to, co vsadí on a necháš mu 70% z výhry. I tak máš cca 20 000 měsíčně doma. Tak koupelnu, ty teďka vyděláváš 20 000 měsíčně od Lukáše. No tak počkej, tak to já se taky přidám. A já teda potřebuju teďka tak 50 měsíčně skrz přípravu na soutěže. Tak jestli se pak teda ve Valhale domluvíme, kluci, to zní až moc krásně. Od kdy cvičíš? Od jak živa. Od 16 pořádně od 18, čili 10 let pořádně. 10 let, co cvičím fakt jakože pořádně z začátku pod vedením Vládi Pajíče a tak dál a tak dál. Už je to doba, přátelé, už je to sakra velká, dlouhá doba. No, to k tomu. Carlos, třeba narazíš na nějakou vysokou doktorku. To jako vysokou, jakože bude vysoká, jakože vejškově vysoká.
Hele, Giant Guy Masker, s těma babama, to je, víš co, čím víc chceš, tím víc to nejde prostě. Vydržte chvilku, přátelé, tak mi střeje jenom vstup, že? Prosím. Hele, nechci slibit, ale jako má někdy během poloviny března jako dojít. Jo, ale fakt ti to nechci slibit, on se cokoliv může posrat, jo, prostě víš, loď, vlny a tady tyhle blbosti teďka, jo, ono tam fakt jako může týden sem, týden tam, jo. Ale jako určitě, jako už je to na cestě všechno, jako jo, ale nechci radši říkat prostě datum, jo, jakože určitě to, ale mělo by to být určitě, jo, ale náhodou se něco posede o týden, o dva, tak to třeba bude začátkem dubna nebo tak, jo. No, takže tak. Tak, kluci. Tak jenom vstup, že? Ano. Tak 90, prosím. Prosím, mistře. Jasnačka. Však to je správný, jako by. Taky snažím mít sponzory. Takže 180, prosím. Mějte se, ahoj. Tak, prosím, mistře. Ahoj, ahoj. Tak, a to tady na lupu, co píšete? To pak všechno, já to pak všechno přečtu. Takže, jo, výborně, vlastně výtečně, tak, omlouvám se, kulturní vložka nebo tampon, já ne, já jsem debil, já to zkouším sám, ale párkrát jsem si od něj nechal poradit a vždy vše vyhrát s tím typáčem, asi to už neřešme koupelno. Spíš jsem chtěl vidět názor na jeho tvorbu, Vojtano, jak říkám, nemůžu, Mike je pán nebo arrogantní, jak se jmenuje, nemůžu soudit tvorbu, kterou jsem neviděl, není co řešit. Sorbiton Manitol, já byl absolutně proti vztahu a najednou ping a mám úžasnou přítelkyni. To je přesně ono. A to, jak to teďka Sorbiton Manitol napsal, pod to bych se kurva podepsal. Pod to tady se podepíšu. Vítečně. Že to je přesně ono. Jo, prostě tohle musí to přijít samo. A jako víte co, teďka moje vidina, jak kdyby ta baba jako cvičila, měla ráda filmy a hry, měla masírovat a chtěla sama od sebe vařit. Vole. Ale to netřeba řešit, no. Alkan 60, poslal jsem ti žádost o přátelství na Facebooku. Hele, to mi tam ještě napiš nebo něco, protože já tam mám asi 500 žádostí o přátelství. Jo, já už to nějakou dobu, jenom pěkný babi teďka, ale já už nějakou dobu to přátelství úplně minimálně přijímám. Obzvlášť třeba, když má někdo nějaký jako ne přesně své jméno nebo tak, čili nejdřív mi jako třeba napíš nebo něco, protože už teďka fakt málo si přijímám lidi na tom Facebooku jako do přátelství. Jo. Co by to má nebylo? U mě je problém najít přítelkyni, autismus. Jako ty chceš přítelkyni, co má autismus, jo? Já si dělám prdel. Hele, Adame, to prostě přijde, tak to musíš brát. Vojtáno, jak dlouho se dá reálně držet nula sacharidu? Na to by ti možná líp odpověděl koupelňák. Ale hele, jako já jsem to vydržel, kámo, myslím 5 dnů, co jsem jako jel, co jsem nestíhal dietu úplně jako dávno a jako to regulérně jsem byl jako tak v piči, že hele, je to asi individuální, ale je to jednoduchý, jo, taková vždycky jak se tomu říká, kdyby si představil, jo, havaruješ, vole, asi teda letadlem nebo někde na pustém ostrově a tam bys prostě žral, že bys tam našel, ty vole, nějakou slípku nebo něco, tak za dlouho bys umřel bez těch sacharidů, že bys jedl jenom maso, jo? Za 7 dní bys žral třeba fakt jenom kořínky z trávy a maso. Já nevím, no. Napsal jsem ti na Messenger, jestli teďka někdy, tak já se pak podívám. Sorbitor Manitol, díky moc za 200 bitů, díky moc, kámo. Využiju na Samsung Galaxy S20 Ultra, díky moc. Dlouho jsem nic neposlal, však ani nemusíš, to není dobrovolný, jo, ale ten Samsung Galaxy S Ultra bych, přátelé, chtěl, takže kurva mi začněte posílat do nejty do piči, protože ty vole, jako, hele, potřebuju zlepšit kameru, fotky na Instagram, na Facebook, videa, všechno tady tohle, že rozumíte, ten telefon je prostě nutný. Samozřejmě si dělám srandu. A bez sachru to jde až do smrti. No a ta smrt přijde jako rychle, jo, jo, asi o tom to je. Jako, hele, jako když máte hodně bílkovin, hodně tuku,
A prosím vás, nepíšte teďka nikdo něco s ketoriotou, ty vole. Tak jo, jako a... Ale sacharidy jsou energie pro život, sacharidy, cukry, víš co. Používáš někdy arašidové máslo? Ne, skoro vůbec. Ani jako takhle mě chutná, ale ne nějak moc na to, abych si ho třeba dával, jako do prasečáku nebo tak. Takže tak. Jaký máš názor na Babiše? Nechci se tady vyjadřovat k politice vůbec, takže tak. Já budu kupovat nový PC, já mám noťas a ten mám jako jenom pracovní na práci. A začíná se mi pomalu kurvit, vole, z čehož mám hroznou radost. Koupelňák, umřeš do smrti, to sice ano, ale nevylučuje to, co jsem napsal. Že ty sacharidy, že bez sacharidu to jde, než umřeš, no však ano, však jako přesně tak. Jen ta smrt může přijít brzo, jako jo. Carlos, dáš si někdy velký krvavý steak? Hele, teďka ne, ale jako steaky teďka jím. Ale jako trošku jiná samozřejmě úprava než klasický steak, že na oleji, že jo, nebo takhle. Ale teďka moc ty krvavý ne. Jo, už jenom skrz prostě přípravu na soutěž si trošku vydám taky trávení a tady tyhle věci. Ale jako jinak mi to nevadí, jo. Jako ne úplně krvavej, ale jako prostě medium, nebo jak se tomu říká, úplně v pohodě, jo. Dřív jsem jezdíval, teďka zase budu chtít po soutěžích občas si zajet do Zábřeha. A když to si bude blbý, kdybych tam jel sám, tak s někým. Tam je mexická restaurace, úplně luxusní a tam mají luxusní masa, hovězí, vepřový a všelijaký ty pejky tam z Argentiny a nevím odkud. A jako tam občas, většinou si dám propečené, jo, ale občas médium a prostě jsou luxusní. Máš rád Zemana? Zemánky možná. Jinak, Kájo, já bych byl radši, kdybys to využil na přípravu. I když těch 200 bitů je tak na jednu porci masa. Sorbitron Manitel, že si dělám prdel, tak jasný, že asi 200 bitů, když ten Samsung stojí přes 35 tisíc nebo kolik, jo. Ale jako díky moc, kámo. Kdo je tvoje nejoblíbenější pornoherečka z české scény? Ty vole, nevím. Já nevím, který jsou Češky a který jako cizinky a je moc neposlou, jako jenom heka, jo, a to je všeobecný jazyk. Nejoblíbenější příchuť proteinu, Sweet Charlie, zdravím tě. Hele, jako teďka mám třeba nějaký domace, něco jako Toffifee, luxus, cookies, miluju. Čokoláda nikdy nesklame, jahodu mám hodně rád. Takže tak. WTF, Zábřeh na Moravě, nevím, co myslíš Zábřeh na Moravě, ale jako to je tady, Zábřeh na Moravě je tady 20, ani ne, 15 km ode mě. Jedl jsi někdy ten větší černý burger, vím, co myslíš, a ne, nejedl. Včera byl v Simpsonech díl Namakaná máma, jsem se hodně nasmál. Jo, Márček bouchala, ne, myslím, si pamatuju. Adam, názor na Tomáše Lukáše, už asi rok a půl jsem neviděl jeho videa, Instagram a nic, takže nemůžu soudit. No nic, valím, Kájo, večer se ozvu. A jasný, jasný, Marťo, kdykoliv se ozví, jo, sorbí to nemají tohle, kdykoliv se ozví, kdykoliv napíš. Akorát jahoda a čokoláda je úplně jiná chuť proteinu. Giangai Mask, pozor, tam vždycky záleží, jaká je to značka a tohle. Čokoláda je nejprodávanější a nejoblíbenější protein, ale každá značka ho má úplně jiný. A jsou čokolády, které jsou fakt i takový neutrální chuťově, a pak jsou čokolády, které jsou sladké jak cecek, úplně brutálně sladké. Čili musíš jako i fakt si pohlídat značku a najít si to, co ti nejvíc chutná, no. Carlos, je pravda, že steroidy zmenšují šulina nebo lulín? Ne, jak chceš cokoliv brát, aby ti to zmenšilo, vole, prostě jako penis, vole, to je taková pičovina, ne. Můžou cvrkávat varlata, jo, na nějakou dobu, na nějakou kratší dobu, díky tvorbě testosteronu přírodního, jo, ale z velikostí lofasa to nemá vůbec nic společného. Jo, takže tak. Já viděl Tomáše Lukáše, jak jede na nějakým malým skutru. Já vůbec nevím, jo, je to možný. Tak on je taky malej, takže možná to byl normální skuter, jen to působilo tak. Nebo je vlastně velký a proto ten skuter působil, že je malej. Na člověka, co jezdí těžký dřepy, jde mít jen kladný názor. Počkej, to je jako teďka narážka nějaká na Tomáše Lukáše, nebo... Jako samozřejmě to legendární video s těma dřepama jsem viděl, jo, ale to už je taky pár let zpátky, ne, nebo něco, anebo jsem to asi nepochopil. Vojtano má hodně zajímavé otázky, to je ten, co se ptal na toho lofasa a teďka další jeho otázka. Karlo, si má masturbace vliv na růst svalu? Hele, věř nebo ne, ale je to dokonce i vědecky podložený,
že masturbace napomáhá jako k přirozenější, k lepší tvorbě testosteronu. Ne úplně přesně tak, jak jsem to řekl, ale je prostě dobrý onanovat, jo, narůst svalů, ale to tady asi nechci řešit, víš co, nějakou onanii, ty vole. Ale jako fakt, prostě reálně a regulérně jako ano. Samozřejmě je to malej vliv, ale něco ano, jo, jako skrz produkci testosteronu. Tak, no jasně, vždyť on dřepl přes 40 kg na dřep, nebo co? Nebo jo, přes 40 kg na dřep nejde. A on dřepoval i víc, ne? Nebo ne? Podle mě dřepoval jako i víc. A když ne, no tak, tak každý na ty dřepy není, víš co? Tak hele, máš spoustu fyziků, co fakt jako nohy vůbec nejezdí. A dneska je to nejpopulárnější kategorie, prostě jo. Ty vole, kámo, to je život. Já jsem tě první sledoval na Instagramu. Alkané, spousta lidí mě nejvíc zná, nebo jako takhle, největší procento lidí mě zná přes Instagram. Tam mám největší komunitu a tam mám i největší jako věci skrz biznis. A název videa biznis. Jo, takže jako YouTubeko, omlouvám se, Instagram jako mi hodně napomáhá skrz fitko a tak dál. Takže tak. Mají steroidy vliv aj na plešatost? Ano. Víc netřeba řešit. Co ti běží za muziku, jinak dobrý vysílání s tím podkresem hudby? Hele, nevím, co to je, nějakej... To, jo, to jsou nějaký výběry asi, nebo něco takového, jestli to chápu správně. V tom případě sypu, a sakra lubo. Hele, já už taky začínám plešatět, ale jsem rád, že jako celkem pomalu, jo, ale tady vzadu už prostě to je, ale je mi 28 a můj třeba děda byl plešatej, když přišel z vojny, jo, tak už měl tady normálně kolo, vole, jak... Jo, čili jako já jsem rád, a moji bratranci už jsou plešati taky všetci, jo. Z toho třeba ten nejmladší, mladý Ika, ten je opět nebo kolik let mladší než já, takže mu je nějakých 23, 24, tak nějak. A už je taky plešon, ty vole, skoro, jo. Já tě znám přes Bejra, samozřejmě obrovský procento lidí mě zná přes Bejra, přes Pstruha, jo. To tak je, to je realita. Nemají, viděl jsem v roce 2010 velikého chlapa v bazénu a i svalnatého a měl krátký černý vlasy, ale nebyl plešatý. Gian Guy Maskell, ono neznamená, když někdo bere steroidy, jakože se luskne prstem a vole oplešatí do píči. Vždycky je všechno strašně individuální, ale anabolický steroidy jako mají prostě vliv na to, že začneš plešatět, nebo zvyšuje toto procento a podobně. Ale není to o tom, že začneš sypat a budeš plešatej, to je prostě někdo, u někoho ano, u někoho ne, víš co. Když začneš, takže tak, víc, co řešit. Budeš někdy streamovat na Instagramu, hele, párkrát jsem streamoval na Instagramu kdysi dávno. A tak víš co, hele, já když už streamuju, tak streamuju na Twitchi, já Twitch mám kvůli streamování, takže prostě. A navíc, hele, je dobrý, že tady je nás vždycky taková jako rozumná komunita, že stihnu vždycky všechno přečíst a tak dále, jo. Já si myslím, že na tom Instagramu, nevím jak dřív, ale teďka bych asi absolutně nestíhal jako číst všechny komentáře, jo, a tak dál, čili to by byl jako další pruser. Prosím, jasnačka, sněl jenom vstup, ne? Vydržte. Jo, přesně to. Nevím, co myslíš, nástup 31, myslím, že... Díky moc, měj se, ahoj. Omlouvám se, nevím teďka, co myslíš, to 31. Tak, výborně. Tak kamarádi, hele, dáme posledních pár chvil a budeme končit, já pak tady ještě vytřu bar a začnu počítat kasu a ještě trošku klidně. Já jsem jako luxoval a to já právě dneska už jako celkem všechno takhle zvládl, co jsem měl, takže... takže tak, takže pokud máte nějaký poslední dotazy, otázky nebo cokoliv, tak pište. Krakene, zdravím tě, bohužel teda máme posledních pár minutek a ještě tak se můžeš podívat z záznamu, protože jsem tady nabízel dvě velice zajímavé lukrativní věci, pokud jde o biznis, krakene, takže... Krakene, kurva. Tiberius, jaký nakopávač bys v tuhle dobu doporučil, prosím tě? Myslíš jako teďka v únoru, anebo jako když je večer, nebo jak to myslíš? Hele,
úplně jednoduše Tiberius si takovej, co ti funguje, co ti vyhovuje. Hele, políčka, BCAčka, plechovce, BCAčka, sypky, proteiny, dávky, nakopávač, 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 protein, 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 věci od Iron Master starý, tohle jsou věci od Fitness for You a tak dál. A ještě pár dalších věcí, tyčinky a takové blbosti a tak dál, a tak dál. Tak, mě třeba nevadí, když je ženská takovej vážnější typ. Tak já zase mám rakou, když ta ženská se umí zasmát, když chápe srandu a tak dál. A to už je na vkusu každého člověka, že jo? Tiberius, jakože co užíváš teďka za nakopávače? Hele, teďka mám z Fitness for You, já teďka budu vydávat unboxing z Fitness for You, ale teďka mám tady tenhle. Od Cytecu. Každopádně kamarádi, ten je chuťově tak luxusní, ty vole, že jsem tomu ani nevěřil. Fakt jako, fakt. Když už jsem otevřel, poličku v kamarádi, tak než se rozloučíme, tak si dáme štamprdu, co říkáte? Píčo. Tak si dáme štamprdu, jo. Používáš bandáže na bench? Ne. Nepoužívám bandáže prakticky na vůbec nic, jo. Dřív jsem používal, hlavně jako na dřepy a tak dál, teď už ne. Tak jo, kamarádi, hele, na zdraví, ať to roste. Máš rád Ondřej Losák? Já jo. Jo, říkám, dneska tady byl a úplně v pohodě typek. Kecali jsme o soutěžích, o cvičení, o osobním životě. Úplně nejvíc chvíru typek. A říkám, nevím, to je nějaký výběr. A hlavně, kámo, je větší, než vypadá na fotkách. Na těch fotkách já tak toho neurazím, jo. Mě na těch fotkách vždycky připadá jako takový prcek a ne moc velký, ale on je vysoký, on je snad vyšší než já. A fakt jako je to kurva hraná, vole, jako fakt je to řízek, jo. Ať to roste, díky, kámo. Měl jsem párkrát nakopávač a bylo mi fakt blbě, asi jsem toho měl moc. Je to možný, máš 70 kg, tak buďže z toho měl moc, anebo ti přímo ten nakopávač nesedl, jo. Jedno nebo druhý, pohlídat si to. Prostě, jo. Takže tak. Hele, kamarádi, příští nedělu jsem taky ve fitku, takže třeba možná zase dáme livestream z fitka v nedělu, anebo zase z domu, jako klasicky, jo. Ale možná občas bych chtěl i zastreamovat odsaď, je to takový jiný oživení, ale já to mám občas tím časem náročný, jo. A teďka tahle neděle mi vyšla, že mám čas, jo, takže uvidíme třeba i příští neděli, no. Los je něco jako jelen, ne? Ondra Losák, to je jeden fitnessák, klučina, frajer, který je taky v týmu Fitness for You. Zapomeň, že dávkování je taky podle tvé váhy. Správně, jak napsal Gian Guy Masker. Mi se zdá, že máš větší picák než Ondřej. Jo, tak jako já jsem celkově větší než on, ale tak o to nejde. Jo, ale jako fakt je velký, prostě fakt jako je hromotluk. A to možná znělo moc namýšleně, že jo. Ale je to pravda. Jo, ale fakt jako je obr, je velký to, ale tak o to nejde, ty vole. Kdo je větší, kvalitnější, vysekanější, hlavně jak dopadne na té soutěži, to je snad jediný, podle čeho přece můžeš, když, no, nechaj to bejt. Tak, Vojtano, neřešme už teráče. Virus pump i levropump jsem vždy vyzvracel, ne vždy každému sedne. Hele, levropump byl podle jako i průměr, žádná sláva, ale dalo se. Každopádně ten virus, co jsem měl od všech virusů, jestli se tak jmenuje, ten byl dobrý, ten mi jako fungoval dobře, pivo. Jako ten fakt, mi šlapal teda. Ale zase je to individuální, příteli. Někomu šlape, někomu ne, jo, tak to je. Kamarádi, budeme tedy pomalu končit. Hele, to k tomu biznisu, jak jsem říkal, ty YouTube videa, cokoliv, kdo má zájem, napište mi, kamkoliv. Na Discord, na WhatsApp, na Instagram, na Facebook, prostě kdekoliv mě kontaktujte, ať můžeme pokecat. Alkan, chtěl bys koronavirus v CZ? Hele, jestli je ti fakt víc než 13 let, tak jsi to teď posral, kámo. A tím nechci říct, že jsou špatně, nesedí, jasný. Red Bull kolu jsi měl někdy? Asi ne. Takže tak, přátelé, budeme tedy končit a jak říkám, ten biznis, kdyby někdo měl zájem o to s tím YouTubekem, tak mi dejte vědět. A zároveň ty fotky, co začnu pomalu řešit, ale už to začnu řešit, no ne teď, ale asi začátkem, že znáš, tak jestli vy jste fotograf nebo znáte nějakého fotografa,
kdo si chce nějak zvětšit portfolio a samozřejmě jako je to něco za něco a tady takový, nech mě kontaktuje. Levropump je pro mě třetí nejlepší. Trumflhoen, Levron, Chabon, ten mě vůbec nebral. A teď Kevinův úplně nejnovější a to je fakt boom, ale piču koupil, no. Prostě, abyste pochopili, koupil nějak, jako jeho vzor je Kevin Levron, takže cokoliv od Levrona je nejlepší, ale je to samozřejmě píčovina hrozná. Možná u koupelny funguje placebo, ale jako to je všechno. Tak jo kamarádi, ještě jednou díky, mějte se pěkně a teďka kecací stream z nejčí pravděpnostní teda bude v neděli další, po příští neděli. A herní streamy a tak dál v týdnu, já dám vědět na storičku. Nebo na tom Discordu, tam dávám vždycky vidět, nebo ve Valhale, kdo je ve Valhale. Musím končit, kámo, jo, musím končit, protože pařes. Kouknu na záznam, díky Krakene. Carlos tomu hovno rozumí, abyste rozuměli, protože já tomu rozumím hodně a to je vše. Hele, příští týden dáme určitě aspoň 3, možná 4 herní streamy, jo. Možná hnedka v pondělí. Nebo v úterý, já nebudu radši nic slibovat, ale dám předem vědět na Instagramu, na Discordu, ve Valhale a tak dále, jo. Gian Gajmáska začali jsme dřív dneska, jo, zase. Minulou neděli jsme začali přece ještě dřív, ne? No, takže tak já prostě už musím, tak se nezlobte. Máte přijít včas někteří, kurva. Mějte se pěkně, ahoj.